já řeknu, že rovnou skočím na věc, protože mám jenom půl hodiny místo tři čtvrtě, kterou jsem plánovala. Takže já jsem dala kapitolu čela, protože jsme třeba přišli později a kdybyste chtěli vidět, co dělám, tak se přijďte zeptat. Já jsem tu přednášku teda jako poměrně hodně upravila od té doby, co jsem přijela, protože vidím, že tady je opravdu hodně jako zkušeností, znalostí, takže bych jako ráda, aby vám to hlavně něco dalo. Já jsem 6 let strávila v zahraničí, v Česku jsem pořádala 2,5 roku, takže mám ještě pořád pocit, že to zahraničí znám trošku víc než tu Českou republiku. Takže bych vám ráda přinesla něco z toho, co jsem třeba někde viděla, pochytila, co si myslím, že by vám třeba mohlo přispět, inspirovat. Takže na toto hlavně bude zaměřené. Tady z těch úvodní povídání já úplně přeskáču, jenom mě teda zaujalo, že Rys říkal, že v Norsku jsou zhruba 3% celkové rozlohy státu obdělávatelné, u nás je to zhruba polovina rozlohy státu, takže... Prosím? Norsku. Takže u nás v podstatě polovina území je využívána pro zemědělství, takže myslím, že je jasné, že je to opravdu velmi důležitý sektor na venkově a v celé České republice. Jeden problém, který bych možná zmínila, ale opět přeskočím to rychle, je stárnoucí populace zemědělců. Tady je mapa 65+ celé Evropské unie. A vidíte, že v některých oblastech Itálie, Evropa, je to přes 40% lidí, kteří jsou už poměrně pokročilé věku. Takže do budoucna to opravdu může být problém, jak motivovat mladé lidi, aby v tom zemědělství pracovali. Ale já skočím rovnou sem a když jsme se vlastně bavili o tom, jak se odlišit, tak samozřejmě jsou zde nějaké značky, regionální známky a tak dále. A ještě jsme tady nezmiňovali tohle, je tady spousta z vás, kteří budou vědět, jste někdo schopný říct, co jsou tyhle dvě značky? Co je tohle A je to, ano, pro bioprodukty a tohle je česká zebra, takže tohle je vyloženě pro produkty vyrobené v České republice. Potom ten lísteček, víte, co je ten lísteček? Přesně tak, evropské označení. Takže od roku 2010 jakýkoliv výrobek zabalený, který byl vyrobený v Evropské unii, musí mít tenhle lísteček. Vlastně ta zebra je pro Českou republiku, ale existuje i německé značení, francouzské, všechny země mají svůj nějaký, svoje nějaké logo. A pochopíte, že pokud se sem dováží třeba z Francie nebo z Německa výrobky, tak potom lidé jsou zmatení, co to vlastně všechno znamená. Tak proto vlastně Evropská unie vymyslela tohle jedno logo, které všechny výrobky musí mít. Takže můžete často najít obě dvě ty certifikace, ty známky. Pokud byste chtěli vědět víc o vyoznačení potravy, tak můžete na tady nebo ministerstvo zemědělství další zkrátky. Znáte někdo tuhle značku? Demeter? Víte, co to je? Biodynamické. Biodynamické, ano. Biodynamické zemědělství. Takže další certifikát, který v České republice je velmi zřídka, kdy uvidíte tady, ale zahraničí hlavně v Německu je poměrně rozšířený. Je certifikace biodynamického zemědělství. A já dneska vysvětlím, co to vlastně je. Řeknu vám trošičku z historie, protože myslím, že je důležité vědět, o co se vlastně jedná. No to pochází z roku zhruba 1924, 20. léta, kdy Rudolf Steyer, to německý učenec, který se teda zabýval spoustu různých věcí, ale on začal se právě zabývat zemědělstvím a produkcí a začal přednášet takové první přednášky o tom, na nějakém statku v dnešním Polsku, tedy je to, o vlastně ekologickém zemědělství. On se zabýval i vlastně tím, jak přírodou prochází energie, on i hodně byl ovlivněný vlastně tím, jak jsou postavené hvězdy, planety, takže on říkal, že vlastně všechno tohle to má nějaký efekt na to, jakým způsobem rostou rostliny a jak se chovají zvířata. Takže on vlastně tohle začal nějakým způsobem přenášet mezi další zemědělce, tedy hlavně Německo. Už v roce 28 vznikla certifikace Demeter. A oni vlastně řekli, tohle jsou ty principy biodynamického zemědělství, já se k tomu postupně dostanu. A pokud chcete získat tuhle značku, tak musíte tyhle ty principy splnit. Potom v podstatě přes kvůli válce
tak se ty aktivity poměrně snížily. V českých zemích jsem se dozvěděla, že už v těch 30. letech také se začínaly ty aktivity rozvíjet, ale kvůli válce a potom následnému komunistickému režimu to opravdu poměrně vymizelo. A co mi přišlo zajímavé, dozvěděla jsem se, že v podstatě biozemědělství, jako ho známe dnes, jako je ta certifikace bio, vzniklo až zhruba v 40. 50. letech, jo? Že když vlastně začala ta opravdu intenzifikace zemědělství. A kdy přišla ta zelená revoluce, kdy se začalo hnojit umělými hnojivy a tak dále. Takže biodynamické zemědělství já bych považovala něco jako předchůdce bio, ono se pak to bio vlastně vyštitovalo, to takový jiný proud. A četla jsem, že právě jako organic agriculture, biozemědělství hlavně se vyvíjelo ve Velké Británii, když to biodynamické spíše právě v tom Německu. Tak, jak to vypadalo potom u nás v 90. letech, samozřejmě po pádu komunistického režimu, potom už se začaly rozvíjet nové první semináře v Česku o biozemědělství i biodynamické. Dozvěděla jsem se, že v roce 2013 vznikl spolek pro biodynamické zemědělství v České republice. Takže pokud by vás to zajímalo, chtěla se dozvědět víc, tak určitě se podívejte na jejich stránky. V současné době myslím, že asi zhruba 5 farem v Česku, které se těmi biodynamickými principy řídí. A jedno vinařství. Jedno vinařství, no vidíte to, reálně. A já vám tady ukážu příklad z biodynamické farmy ve Švýcarsku, kde jsem byla loni v létě. Jmenuje se to Good Rheinau, je to jedna z největších biodynamických farem ve Švýcarsku. Má 125 hektarů. Abyste měli nějaké srovnání, tak průměrná velikost farmy v Evropské unii je 12 hektarů. A v České republice to je 83 hektarů. Ale není výjimka, že jsou tu farmy mnohem, mnohem větší. Opravdu v Česku máme obří farmy, ale na Švýcarsku je tohle opravdu hodně. 125 hektarů je velká farma. Mají certifikaci Demeter. A jeden z těch principů, které oni dodržují, je, že opravdu se snaží velmi starat o tu půdu. Takže tam mají, téměř pořád mají pokryv půdy. Tam se nestane, že by přes zimu zůstala ležet půda nepokrytá. A dělají to proto, že chtějí předcházet erozi půdy, aby vlastně ta půda se neodfoukla nebo nespláchla, když je nějaký větší liák. A používají takzvané zelené hnojení. Takže tady máte vlastně tohle celé pokryté jetele, který fixuje tušný dusík a dostává to do té půdy. A oni k té farmě přistupují jako, řekněme, k organismu nebo k ekosystému, kdy se snaží integrovat rostliny, zvířata a lidi. A právě pracují s těmi přírodními energiemi a přizpůsobují tomu chod té farmy. Takže se sází jenom v určitou dobu podle třeba lunárního kalendáře. Tohle je jeden z důvodů, proč je biodynamické zemědělství občas kritizované, protože oni v podstatě neexistují vědecké studie, které by potvrzovaly, ale nebo naopak i vyvracely, že opravdu tyhle energie a tyhle postupy mohou mít nějaký dopad, nebo nemůžu. Je to prostě jenom víra těch lidí, že to tak je. A věda nám zatím nebyla schopná říct, jestli ti lidé mají pravdu nebo nemají. Takže to nechám na vás, abyste si to přebrali, jestli tomu věříte nebo ne. Tady nám právě Martin, toho jsem vám ukazoval v té předešlé přednášce, ukazuje, jak mají kvalitní půdu a jak se o ní starají. Co je také důležité v tomto typu zemědělství, je, že mají uzavřený cyklus živin. Oni nemohou používat vůbec hnojiva, která jsou umělá, která jsou někde vytěžená. Oni musí používat hnojiva a krmiva, které si vyprodukují na vlastní půdě. A musí to být alespoň 50% na té vlastní půdě. Oni mohou z 50% to vzít odjinud, ale opět to musí být biodynamická farma. Takže z převážné části oni opravdu využívají téměř 100% jenom všechno, co si vyprodukují na té farmě. Takže ten cyklus živin je opravdu uzavřený. Oni od nich už neberou. Není tam po té kulturální spotřeba živin například z fosfátových rezerv, které jsou vyčerpaté. Je tam velmi důležité welfare zvířat, to, jak se ty zvířata mají. Oni krávám vůbec neupravují rohy, nechávají býka ve výběhu, to je taky poměrně pro ně důležité, a třeba nehomogenizují mléko, takže se snaží to zachovat co nejpřirozenější, jak to je. A tady je vlastně, zase tady mají vlastně kompost a oni veškerý hnůj kompostují a využívají. Když jsem byla na jedné farmě v Německu, tam nám dokonce říkali, že si založili, že si pořídili slepice, kuřata na maso, ale nepořídili si to proto, že chtěli peníze z těch kuřat, samozřejmě tak, ale protože potřebovali hnojivo na ty svoje pole.
aby opravdu byli schopni všechno, co si vyprodukují, spotřebovat v rámci té své farmy. Tady je sklizeň cibule, oni také používají biodynamické preparáty, což je také jeden, řekla bych, vědecky neprověřený způsob toho, jak obhospodařovat tu půdu. Oni například vezmou právě kravský hnůj, smíchají ho s bylinkami, strčí to do kravského rohu, zakopou to na rok, pak to vyndají, naředí to v různých koncentracích a aplikují to na ta pole. A opět, jako vědaná není zatím schopná říct, jestli to má nějaký účinek nebo nemá. Takže proto se dost často ty farmy kritizují, že jsou to blázni, kteří dělají různé věci. Byla jsem na třech farmách, něco dělají správně. Opravdu ta produkce je neuvěřitelná. Já zatím jako, nechci to... To dělali staří hospodáři, tak já nebudu blázni, tak já. Mají tam mimochodem vinice na této farmě také. A mají nějaké speciální odrůdy, které jsou rezistentní vůči houbám, vůči písním, kdy tam vůbec nestříkají fungicidy. Nevím, možná byste o tom věděl víc, ale takhle mě to bylo. Ne, bylo tady máš říkala, že jdu upravovat rohy, že jdu už do rohy, kde ty rohy beru, tak to dá o týden. A asi když tak kráva se vyšší, když jim porazí, tak potom asi mohou ty rohy provizit. A mají tam teda potom v té vesnici, to je malinkatá vesnička, ta farma, opravdu myslím si, že dvě třetiny těch lidí, kteří jsou v té vesnici, pracují na té farmě. A kolik rohů musím dokopat na 120 hektarů? Prosím? Kolik rohů musím dokopat na 120 hektarů? Já si myslím, že na té vlastní farmě nám o tom vůbec Martin neříkal. Já si myslím, že vlastně každá farma si může rozhodnout, do jaké míry tohle bude aplikovat. Jako jsou určité ty principy, které oni musí splnit, ale potom jsou určité dobrovolné věci a opravdu záleží farma od farmy. Vlastně tady, tady je tam, tady je tam. Tohle je u Schaffhausen severovýchodně od Curychu. A jeden teda velmi důležitý princip, který je často viděn na těchto farmách, je, že se snaží začleňovat lidi s handicapem. Oni každé ráno na téhle farmě, každý týden, v pondělí ráno se sejdou, udělají takovéhle kolečko, řeknou si, jak se mají a zaměstnávají 25 lidí s handicapem. Většinou s nějakým mentálním postižením nebo i nějakým fyzickým postižením. A nejen, že ty lidi začleňují, dávají jim práci, ale je to jeden z příjmů, protože oni od státu dostávají příspěvek vlastně na to, že tyhle lidi začleňují. Takže to je taky poměrně důležitý. Pokud byste chtěli teda vědět více o sejme na té certifikaci Demeter, tak můžete v angličtině si to najít na webových stránkách. Potom ta certifikace je výhodná k čemu? Zase odlište se od ostatních. Ono samozřejmě ty výrobky jsou dražší než bio, než konvenční produkce, ale třeba v Německu to je to velmi vyžadováno. Tam opravdu i v Dánsku jsem se setkala s to vlastně nadstavba. Je to jakoby nadstavba. Už něco víc. Eko, tak, přesně tak. Samozřejmě záleží na poptávce. V Česku nevím, ale viděla jsem jednu farmu, která se certifikovala teď v létě v Malontech a právě, že mají Demeter certifikaci. Ve Švýcarsku tam není Evropská unie, ale v Německu tam je to teda dotační pod ekologické změny. Myslím si, že jo. Protože myslím si, že oni splní všechny ty principy biozemědělství. Myslím si, že nastavili ještě tvrdší pravidla než tak. Možná to taky trošku bude se ptát, že na světě biovýrobky nejsou o to dražší než normální výrobky jako u nás. Čili vlastně ten trh si něco nastaví. Tak ten trh je tam mnohem větší. Zase myslím si, že to vždycky jako záleží, že jo. Pokud je těch výrobců málo, tak je to vždycky prostě dražší. Myslím si, že to není podmínka. Myslím si, že je to prostě něco, co se často dělá dobrá vůle, ale myslím si, že to není podmínka. Já bych ještě chtěla teda zmínit, zmiňovala jsem biobiodynamické, ale chtěla bych říct, že to vždycky záleží na kontextu samozřejmě. Jaká je vaše cílová skupina, co chcete prodávat, jestli do té certifikace chcete jít. A tohle je třeba příklad, Jana včera už zmiňovala právě tu polní farmu Skrie, jsme se na ní byli podívat, tak to bylo na jaře. A tam vyloženě ta majitelka říkala, že tu certifikaci bio ani nechce. Za prvé stojí to samozřejmě peníze, obrovské úsilí. Přijde vám kontrola v nejnehodnější dobu v roce, včera jsem se o tom bavila u večeře.
tady tam už možná povyprávě pracovala na kozí biofarmě. A ona prostě řekla, že si myslí, že z pohledu ekologické udržitelnosti na to možná i trošku líp než biofarmy, protože ona si vypěstuje svoje vlastní krmivo na svoji vlastní půdě. Ví, co tam přesně je, nevyváží nic od nikud. Ale rozhodla se, že to prostě bude bez certifikace, prodává to ze dvora, má tam malinký krámek, krásné zařízení a dováží to farmářský trh v Praze, kde se může s těmi zákazníky přímo pobavit, může jim říct, můžete se přijet podívat. V momentě, kdy se ten člověk samozřejmě podívá, jak to tam funguje na té farmě, tak to prostě ten produkt koupí, nebo minimálně z vlastní zkušenosti vím, že teďka si mnohem radši koupím od nich, než od produkty. Ona právě říkala, že některý ty výrobce dávají biogranule, takže ty kozy vůbec nedostanou zelený krmivo. Ale je to prostě bio. No. Takže já bych jako nechtěla říkat, je to lepší, je to horší. Každý si musí podle mě jako vybrat, co je pro ně relevantní. Tady máte kouslání, tady tam problém, že mají trochu Myslím si, že i tam jsou právě ty handikotovaní. Co mě zaujalo hodně, je tenhle ten tropický skleník ve Švýcarsku. A on v podstatě tady v těch horách, v Alpách, tam je tunel železniční, který má 34 km. A jim se tam kondenzuje voda v tom tunelu. A ta voda vytéká, má 20 stupňů Celsia. Že ta voda je moc teplá na to, aby oni ji pustili do nějakého místního potoka, protože by prostě zničila ten ekosystém, mají tam struhy, nemůžou to tam posílat. Takže docela dlouho oni museli tu vodu z toho tunelu sbírat a prostě nějakým podzemním potrubím někam odvádět, kde to nebyla žádnou škodu. Až teda někoho napadlo, že by se ta voda odpadní dala na něco dobrého využít a vymysleli tenhle ten tropický skleník. Takže oni postavili tropický skleník, který máte už tu produkci, tohle je papája, kterou oni tam pěstují. A je to v podstatě takové celé centrum, kde máte prohlídky skleníků, vzdělávací školící středisko, prodávají tam ty tropické ovoce, mají banány, papáju, mangové a něco všechno, chovají tam ryby. Ty ryby a tohle to všechno potom používají v místní restauraci a pořádají tam soukromé akce, můžete se tam dát, můžete tam být slavu narození, a vyhrál to spoustu ocenění, takže opravdu takový velmi inovativní nápad, který řešil určitý problém. Tady máte to školící středisko, restauraci, ale samozřejmě tohle už je teda jako obří investice, do toho musíte opravdu hodně peněz úsilí na regionální státní úrovni, protože opravdu tam už musíte získat povolení na něco takového vůle udělat, ale je to opravdu velmi zajímavý nápad, tak jestli koukáte na ty švýcarské Alpy a jste to tak další teda vrátím se zase na tu dynamickou farmu. Co mě zaujalo, tak jeden z biznisů, jeden z podnikatelských plánů, co tam mají, tak oni vyrábějí semínka. Semínka certifikovaná bio a certifikovaná biodynamická. A mají tam prostě pole, kde vyloženě nezbírají tu úrodu, protože chtějí tu zeleninu, ale protože chtějí ta semínka. A zase zaměstnávají handicapované lidi a takhle, jmenuje se to Sapio. Takže to je také jedna z možností. Samozřejmě ta semínka stojí víc, ale prodávají hlavně právě drobným zemědělcům nebo lidem, kteří chtějí na zahrádce si prostě vypěstovat ovoce zeleninu a specializují se i na nějaké třeba tradiční odrůdy a různé zajímavé třeba podrůdy. A tohle je teda lokální úroveň, aby se samozřejmě na začátku do toho aspoň trošku zainvestovat do těch strojů, do toho věku. Co je také zajímavý přístup, mě to docela zaujalo, je zaměření se na jednu komoditu, na jeden výrobek. A tohle je jahodová farma ve Švýcarsku, kde oni pěstují jahody, vyrábí jahodové víno, vyrábí jahodovou kořenovku, prodávají jahodové hrnčky, prostě všechno je jahodové. Myslím, že všechno bude jahodové. Právě obchodná toho jahodového vína, oni si postavili takovýhle krámeček,
takže tam prostě všechno, co najdete, je jahodové. A samozřejmě tohle už je prostě na úrovni jedné farmy, tam nemusíte se nikoho ptát, jestli můžete teda pěstovat ty jahody a co s ním budete dělat, ale musíte zainvestovat aspoň do toho krámečku asi. Já jsem slyšela, že teďka jsem četla o jednom farmáři v Česku, který se rozhodl všechno založit na levanduli, takže má levandulové pole, levandulové hrníčky, levandulové všechno. Takže to zase možnost takhle. A tím, že vlastně třeba prodáváte i ty hrníčky, tak už to není jenom závislé na tom, jestli vám teda vzejdou ty jahody, jestli bude dobrá úroda, ale prostě pokud máte jahodové polštářky a všechno možné, tak můžete i prodávat jiné věci, než jenom zemědělské produkty. Tak vám ukážu jeden příklad z Keni, z Afriky, to mě zaujala, tohle je biofarma, kde oni vlastně pěstují samozřejmě zeleninu, ovoce a tak dále, ale například i pěstují nějaká rodina čeledi a větnicovití. A oni prostě sbírají jenom ty květy a potom z toho vyrábí přírodní pesticid, který vlastně není to. Není to prostě chemicky, synteticky vyrobené, ale využívají to na výrobu přírodního pesticidu. Takže ne veškeré zemědělství musí být jídlo a potravinové produkty, ale může to být něco takového. Netuším, jestli v Česku něco takového. No, mě právě zajímalo, co to je za krino, jaký to pesticid. Můžu to zkusit dohledat. Není to začala pěstit. Mě to taky zaujalo, já jsem si říkala, jako existuje v Česku někdo, kdo by produkoval takovýhle přírodní. Ještě se to, takže jim přiznám se, že nevím. A to je v rámci farmy, takže tam opět potřebujete zainvestovat do těch semínek. To je asi všechno, co potřebujete a potřebujete samozřejmě vědět, jakým způsobem zainvestovat a kdy to sklidit. Jak se potom, vlastně, jestli to potom prodáte nějakým zpracovateli, nebo jestli doma to potom budete zpracovat. Kdy šlo zjistit celý ten kus? Už tady byla změněna několikrát moštárna hostětím, takže to už jenom tak proběhnu, tady vidíte, jak to vypadá. Tomu už nemusím asi nic říkat. Komunitou podporované zemědělství zase proběhlo několikrát. Martin je členem Kompotu, já jsem členem tady, jsem odběratelkou od paní Karafiatové z biofarmy Vyšínek a máme tady pedinky, které chodí jednou za 14 dní, vlastně od jara nebo někdy od května, června, podle toho, kdy začne podporovat. Až do prosince v podstatě. A já vždycky zaplatím na jaře, že vlastně paní Karafiatová napíše e-mail, jestli chceme být jako zase do toho zapojit a pošle se celá částka na jednu. Takže ona vlastně na jaře, kdy potřebuje samozřejmě největší investici do toho nakoupit semínka, zaplatit někomu, aby jí s tím třeba pomohl, tak tu investici dostane na jaře a pak my dostáváme prostě jednu za 14 dní bedníky. A ona zajišťuje to, že to přijede do Prahy a je, myslím, 3 nebo 4 kavárny v Praze, jsou objatelská místa, takže vy si tam přijdete a vždycky to je třeba 10 lidí v jedné té kavárně, že si to vyzvěnují. Tady máte jí kuličko. Dali, můžu se tak, kolik to jde, že to, já to zavážím sám, víš, tak do té samé kavárny. Na, to je 350 Kč na bedínku, což je zhruba 6-7 kg zelení. Na ten rok, jak jsi říkala, že platíte? No, tak si to zbyt počítej krát. Jo. Tak je to drahé. My to totiž ještě máme tak, že máme 2 bedínky mezi 3 lidi. Protože občas třeba přes léto, že jo, někdo není na dovolený, takže si to takhle jako různě rozdělíme. Má i slepice, takže jsou tomu vždycky vajíčka, nějaký ovoce a vždycky prostě čekáte, co přivezeme. Takže nevíte, co přiveze, mě to baví. Protože dostanete třeba to. Nebo jako věci, které prostě, jako mě to hezky přijde jak Vánoce, jo? Víte, že něco dostanete, víte, co to jako bude. Vy se na to těšíte. Takže fakt, jako mě to osobně baví, chápu, že ne, nebylo by to asi pro každýho, jo? Že najednou prostě přijde vám něco, co si nevíte, jako co si nevíte. Ano, když se dívali, tak musíme jít. Tohle mě zaujalo, já jsem to ještě takovou zvuku ještě mám, protože aby se vám jo, já myslím, že jo. Tohle mě velmi zaujalo, protože tohle je biofarma Saso, která má rybříky a vyrábějí biouhera a každé jasné produkty. No? A jim v podstatě vypověděl smlouvu bourák na kosa. Takže oni v roce 2013 přemýšleli, jako
kde vlastně to budou dál zpracovat, vyrábět. A oni se rozhodli, oni teda udělali anketu mezi svými zákazníky a příznivci a normálně se rozhodli, že si nebudou půjčovat od banky, ale že si půjčí o svých budoucích zákazníků. Takže oni prostě rozeslali e-maily, přišlo teda i mně, já jsem se nezapojila v té době, ale vím, že to teda bylo úspěšný. Potřebovali vybrat 2,3 milionů korun a minimální částka byla 5 000 korun na člověka, což fungovalo jako záloha na pozdější odběr zboží a 5% slevy na zboží. Takže oni vybrali prostě od jednotlivců peníze, které šly na účet, myslím si, že přesně, ale prostě jedné banky, která řekla, že pokud ty peníze, těch 2-3 milionů přijde do určité doby, tak to uvolní tomu farmářovi, pokud ne, bude to zpátky těm lidem. Oni vybrali dokonce skoro 27 milionů a teďka jsou v procesu toho, nebo myslím si, že už to mají postavené, vybavené, tady máte vlastně tabulku místností, oni to prostě poslali i celý návrh toho, jak by to mělo vypadat všem těm lidem. Takže v podstatě si takhle komunitně zaplatili zpracovanou masa. Což mi přišlo, že byl to úplně první pokus takový tady České republiky. A vypadá to, že to bylo. Takže v podstatě ty lidé si potom třeba z těch 5 000 korun koupí od nich maso v 5% slevy. Takže zajímavý nápad, jak se získat peníze na svůj projekt. A poslední věc, která mě teda nadchla, jak tady mluvili jste o těch ovečkách, úplně jednoduchá věc, není to teda celý podnikatelský záměr, ale je to velmi jednoduché. Tady je turistická značka, která jde kolem ohrady s ovcema, má tam krvení oveček, hrstička 5 korun. Ta hrstička asi, jako když to ten farmář koupí, se třeba 50 si tak představím, no a vy pak ty ovečky můžete nakrmit. Takže prostě fakt úplně jednoduchá věc. Potřebujete pár korun na to, abyste tam udělali tuhle budku, kde získáte ty granulky. Ale prostě je to v turistické oblasti, chodí tam rodiče s dětma, takže je to prostě příspěvek jako do vašeho rodiny. Já jsem tam příspěvovala o tom, že nemáte krmit ovce. Je to zvíře větší, co není dobře. Přesně tak. Nebudou tam chodit lidi s nějakýma divnýma věcmi. Ale pár, jo. Ovečky, tohle je přesně, co potřebuje ovečky, to dostanou. To dělá asi to máte ty. Aspoň malý větší. Jako, mě to přišlo geniální. To se fakt jako má poslala ukázat. Konkrétně mě udržujeme 30 000 korun, je to nejziskovější vlastně záměr, který jsme kdy pravili. Pak se vám chtěla ukázat biofarmu, ale na to už asi nemáme čas. Tak můžeme říct cestou na ten... Ono to je pár dní na alergii.